To je dobrý, jo. K čemu bych tam dával nějaký superový hlášky z filmu, když prostě tyhle ty zvuky, vole, vás baví daleko víc, že? Nevím, vole. Oni ho mají s kometou a ghostem a flashem. Ty vole, z toho jsem snad pink, kámo. Na mozku? Co na mozku? Jakože mám špeky na mozku? Nebo co? A já hodím šut, hele. Nevyžral jsem to, Sakra. S tím pingem to musí být zábava? No to je největší, no. Tak jak to má cooldown? 13 sekund, kvečko. Tomu prodloužili cooldown. Už má kvečko tak nesmyslně dlouhý cooldown, řekni. Tam to žije, brachu. Já nevím, že to luštá je, hele. Mám ho, dívej, šutrem. To ještě doběhnu. Či? Pojď. Nic, no. Nebudeš všichni dva lidi najednou, no. Sakra. Už jsem se bál, že by zakázala hrát na kompu? Ta holka, jo. To ty si žádnou furt nemáš, co řešíš? Viděli jste, jak je obrovský na tom Splash Artu, ten Skarner, vole. Úplně až jako stupidně obrovský. To věci je z lorovýho hlediska trochu crazy jako no. Dozí! Ten černo chtím prolít! Ne! Zabiješ, jo? Máš ho. Ty ho zabij, ještě mám večko. Tak nedám večko, dobře. Hezky. Můžu miniony nabrat? No to nefunguje na miliony LG, aha. A jungle campy, jo. Co mám stavět, sakra? Jsou hodně AD, tak dáme taby. OK. A dál nevím, no. Tak třeba armor, vole, a HPčka. To chce tak tři varmogy, no to scale z HPček, že všecko, myslím, že. No, úplně všechno scale z HPček, kámo. To má rašný varmog na to asi. Legit. Třeba mu lore předělají. No to předělají, no. Jasný, že on bude v výštalu. Nevím, co udělají s těma krystalama, ty asi, vole. Ty asi budou jenom vyrábět, vole, v Piltovru, nebo nevím kde. Ty asi nebudu, vole, z Brakernu už. Ale má dobrý dubbing ten Skarner, jako tady na PvE nemá žádný ještě. Nevím proč. Ale už jsem slyšel ty hlášky. Na YouTube, třeba u Steenu. Brutálně dobrý dubbing. Tak pojď ty hajzle. Co robíš? Teďka hrám šestku, no. Tak tady odtáhl pod tavr. Bacha, je tam Lee Sin. Aha, tak on je tady. Dezet? Pojď, kamo. Teď jsem docela... prekární, že to on to myslel, vole. Tak, R! Pojď, chlape! Koukám, o, máme docela lagy. A mě kikla, jsem na to nic neudělalo, že? Já jsem byl unstoppable v tom R-ku asi. Či? Nevím, kdy je na normálních serverech už je. Jak říkám, dám ho na flashce pod postelou toho Skarnera, takže... Zed má docela wild shitlock. Kuchám, no. Tak pojď ty hajle. Aha, ono to nedovezlo tam, ne? Kdo jsi mi vzal? Krutý, je to tady víc zábavný ten Skarner teďka, možná mi přijde, no. Aha, dobře. No máš si R-ku, jako musíš říct, jo, more. Oh, on mě kikl. No, Fiora je silná, no. Neříkám nic. Tak dáme Varmok první, uvidíme, co to udělá. Jdem. Tak, pojď. Já ho chytím, nebude. OK, tak jsem actually zabil nějak. Skarner rework jede, dívej. Skarner rework jede. Pojď motoromku. Já počkám, až použije Včko a pak až Rknu. Nebo Rknu vůbec, no, to bude nejlepší. Dá to všechno physical damage, až na Včko a Rko. Ale skill všechno si z HPček, no. Takže tak, no. Nevím, proč nemá trochu AD scalingu třeba, ale Rio zase chce, aby to bylo jenom vyloženě tank, no. No tak pojď, ne.
Já jsem asi mrtvý, se mi zdá, já nevím. Nyní pomoct nikdo nejde. Zetřel farmit mid. To je chábr. To je aspoň chábr, divej. Tak jo, no dobrý. Se to odešel prostě. Ne, nepošlu to tam, samozřejmě, ne, nepošlu. Jdem. Evelina tady. Tak máte oči. Já jsem nechytl tu Eve. To bylo lagama určitě, že? To se mě chytilo. No pojď. OK, dobré. Oh. Ale já se radši zdrhej, no, my to nedáme, podle mě. Jsme bude to. No, tak nevím, no. Já jsem ho tam nechat. Nějaký HPčko ještě, co je na HPčka, vole? Já jsem asi i runy na HPčka, no, bych řekl. To asi jo. A tak těma runa jsem asi nic neskazil, si myslím, no moment speed. Jedu, vole. OK. To proti má Evelyn, že? Já jsem to myslel, no? Na mě, nebo ona mi to jakoby dožila, no, tím Erkem svým, takže. Aha. Co dělá Izavec, kámo? Mě nedá, ne? Jako docela dává, ale nejme se tím, že je AP. Třeba. Jungle campu, skurvý. Já tam budu stát se, nebo co? Dobrá. Ty vole, no, prosím. Žádný FF. Kde je, já? No jasný, vole. Tak. Oh. Ze zádu Eve. Já nevím, kinda jako ten Skarner dává damage AP, ale jako jak, ty vole, neřekni. A on to jakoby neskejluje nějak, jako i mi tomu nezvyšou damage nějak, ona to, nevím, že by ta maska tomu tak přidávala, nevím, kámo. Je to tou maskou, docela nakládá, na to, že je 4-8, furt dává FF, ne? To je experience. Je na PPE někdy hra, kde hraješ prostě 5v5 a polovina hráčů jenom nejsou dementi, co spamují FF. Existuje něco takového na PBE? To je zaútil, ne? Lololo. Dobrý, já jsem jako sám, kdo hraje, jo, nebo? Jsem to všichni up, jinak, nebo? OK, no. Tak já bych to už jako normální, na tom BBčku, ne, ale třeba. To už je docela nudný. On je takový tryhard. Jeho XPK, jo, na PBEčku, ty vole. 5v3 hře. Your session has expired, please log in again. No, dobrý, jo. Neskutečný. To je mi experience. On se stahuje patch teďka. Wow. Odebrali prime kapsuly? Jo, odebrali, no, už tam není. Co říkali někdy 4 měsíce dozadu, no, že to odeberou. Šulini. Jak se to nevyplatilo, nevím, komu se to nevyplatilo, jestli jestli Amazonu nebo Riotu? Nevím. Ale zrušilo se to, no. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.